pánové jako vždycky trošku později, ale to je normální. Thank you.
se proberu. Vzpomenu si na to, že měl jsem dnes psát, ale vzal jsem si češtinu. Každý ráno budu si vyčítat, jak to bylo pitomé. Když jsem místo učení jen hrál a hrál, a od té doby okrojí v srdce, se až tím věce dostávám. Oh!